Dai, c'è Rush, non è scattare metalci, però scattare avanti in teoria. Ma tu è? Chatto è come tattice, ho toito top rossi. Toto vai a cuniro. Cometa cicchera materina prima qua. Non di menato. Nemam, že najmenší po něčího čím tato hra je. Že najmenší. A když jsme ve hry, a jako, prosím tě, spěj si klovo z laptop, no klovo to, bude mám šajnu. Jak je taky ten password. Tak. Máme asi najít aspoň nějaký password, alebo bůhví co, nevím, co to mám robit. Bůhví v kreti, to je Hong Kong. To je Hong Kong, right? Jedna za ty čtyři kol. Čo, nemôže si ma nic zrobiť, prosím, vybaďme. Dobre, to je ten laptop. Co tu tu lampu? Nic. Ja nic nemôžem si interagovať, prosím ťa, toto co zase. No a počujem nejaký výhľad. Aha, no tu je co víc. Každá budova je práve tak istá, tak to mám nejaký penthouse, nejaký ryť, ty počúvaj mňa. Tu je kufé, sú tu asi na dovolenke, alebo neco, ja nevím. Môžem si niečo robiť, nemôžem si zase nic robiť. Kúpeľka. Nic moc. Môžem aspoň robiť s týma svetlami? Ne. A, môžem. To je jedno, chcem ísť preč už. Kámo, co tu mám robiť? No tak to nechcem aplikať. Je to ale aké dofakané, tá hra. Ha. Ja sa uchodujem presne, ak to nás spraví na YouTube, úplne opa debilná, primitívna sračka, debilná, chorá. A hneď sa akvér natím. No, dnes, aj som neríkal, že tu máme ďalšiu hororovičku. No a díme na to, okej, ukáž, tu máme takýto listy parádny. Čo také to otočíš? Čo keď to otočíš? Kevin is God. Paráda. Co som to špatne napísal, alebo co? No vymažeš to? Ježiš, to je taká sračka nekvalitná, postihla. Kámo. Si drblý úplne? No. No paráda, sme vnútri, no. Co včula? Ty vole, co toto je za počítač, počúvaj mňa. Jaký paráda, tá pak paráda tapeta. No ukáž. Aha, jaj, jaže my sme Jack, jaj. No ukáž. Nechám prečo takéto, aké si. To je jedno. Planet of Hedrid of Jack. Plán na zničení Jacka. Tinker Smart and Mina, jo. To ty se pět nějaký check, a už měl chip to Denver. Delta Airline, a já si myslím, že to je. To report missing person, if his parents call, and so he said. Jo, ty jsi v prdeli kamaráde, ty jsi pěkný ty. Young News, prison missing in Sloan Lake, Denver, police report nobody found. Ach, no, super. Ok, a co včilo? Srdč nemůžem. A to nic. To se skvípa ináčky to takto oného. To je strašné sračková. Ten si tam klikneš ty lesy. Wow, čo sa mi to celé dodrbalo, kámo. Hen. Proč tu vidím svůj kurzor? Ježiš, to je sračka. Ja tu hru neznášam. No jsme tady. A co jako v čem mám robiť, prosím ťa? To je jedno, ti to ritiota. Už pošli preč. Aj si to můžeme vidět. Aha. Toto je tak strašně šitná hra, to se není pravda. No, dítám s Jackem, OK. Tak mu ale napíš, že jdeš na trip s ním alebo něco, však to je úplná sračka, kámo, tu se dá něco robit. Oho. Jaj, už se někam dostáváme. To zastav. To co je? Why? Oh shit, what the fuck? Proč by se mi padl úplně tak jistaká? No co včas si spravit, debilko zprostý. To je co? Dopi... OK, tak co včilo? Na svý zpátky, jako... Aha. No pojď, Karl. Okej. Nemůžeš, ty bylko. Aha, hen. Contact numbers, front desk. Emergency 911. Já se dala, že jaký bys tam měl dát devítku, že ty debile. Room service je 2134, tak tam daj 2134. Počkej, ukáž. 2134. Thank you for calling Weekend In. My name is Tim.
How can I help you to- Oh. Oh. Nejpadá dobře. Teda můžeme otvorit, no. Co se? Co teď chtíš? Hej, zrbetí kamaráde. Are we still friends? Find me. No, fuck. Jo, další krvavé spoty. Tu co? Co to je? To je duch podrbaní nějaký. Jesus. What the fuck happened to my body? Oh my god. No. Holy shit. I can see my body. Co to je za tapping tick? Co? Co mám? Oh! Co otvorené? Dvera? Kámo, co to je za hru? A to jsme se jako len tak teleportli? Toto jsou naše dvera? Uha, jo. Ty vole, tak toto je. Mám to zkusit? Asi ne. Toto je porádně šitná hra, kámo, co to je? Toto je asi divná věc, počúvaj mě. Tu je, tu leží jen. Nějaká černá postava. Kacovčil. Jo, tam jsou dvera! Oj, to je sračka, kámo, len tak dvera tam prostě levitujú. Ach, bože. Tak ale... No se Senderbell, kámo. To je taká debilina! To má zastavit! Ježiši, já tu hru neznášám! Toto je Rage. Debilná, nekvalitná hra Rage, chápe? Kopone si aspoň, alebo něco, co ti drbe? To je sračka! Jsou tam ty dvera už? No, to jdem do rytí s takou debilinu postihnutou. To si robíš, robíš ze mě! Kámo, já jdem na TikTok, toto není normálna takáto debilinsa sračka. Boha, s takouto debil, jak to můžu hororovka toto. Vlado, opař se zastrpnout. Kam on tam zastrbil? Ty se můžeš dostat zpátky! Mně zdrbne si to hry. To na Randy ostále nadává jen tak. To je parázka někdy. Drbe na to, už jsem tady. Už jsem tady. Teen commits suicide after murder, police found missing person body down in Sloan Lake, Denver. To jaký sprostý debil robil tuto hru? Kámo, jako ty tady prostě od toho mikrofonu. Co si debil? Tak takovou sračkovou hru jsem ještě životě neviděl. To není pravda, to je co toto za... To, co to je v čiu toto? Co to je, kámo, toto? To co tam ty debile. Co to je? Destroy. Thank you for playing. Ale 4 vypadni z takou sračku. Takže tak, to byla úplná sračka. A to se to opadilo po těch několik, když jsem neviděl video. A nebo jenom nachystane další roky, dva, že budu stát za to.